No a my jsme se rozhodli, že teďka budeme dělat radost všem divákům, protože před námi je první nejmenší multifunkční tiskárna, která má jednu obrovskou výhodu. Ano, tam si prostě vytisknete fotku a nemáte ji prostě jenom elektronicky nebo na Facebooku nebo tak, ale můžete si ji vytisknout a dát ji na lezničku nebo třeba na čelo. Jo. Jsou některé zážitky, které si prostě vyplatí vytisknout a nalepit. A vyplatí se tak jít na Dej to na zeď a tam posílat fotky, protože můžeš právě tady tu tiskárnu vyhrát. No já bych už tam byla teď, jak koukáš. OK, my si mezi tím dáme SMSku, abyste mohli začít soutěžit. Prosím o zahrání písničky Ride od 21 Pilots a bude to pro mou nejlepší kamarádku Elišku.